přežiješ ani 10 minut. Otec je proti. Prý nepřežiješ ani 5. Je mi úplně jedno, co si myslí tvůj otec, Malfoy. Je to nelidská stvůra. A ty jsi ubožák. Ubožák? To ne, chlapečku! Já tě naučím posílat kletby dozad. Nusný, spavělý, odporný, zákeřný. Co tu děláte? Učím. To je snad nějaký student? Přesně jí řečeno Fredka. Nehýbej se, počkej. Otec s vámi zatočí. Chcete mi vyhrožovat? Profesore Hudy! Chcete mi vyhrožovat? Profesore! Můžu vám o otci vyprávět věci, nad kterými se vám zježí i ty vaše vlastné vlasy. Alastore! Ještě jsme neskončili! Alastore, my nikdy neužíváme přeměňování jako kárný trest. To vám přece Brumbál říkal. Možná, že se zmínil. Tak na to raději pamatujte. Rozchod!